na trávu. Budeme tady sochu a já předám slovo panu senátorovi. Milí tábore lidu, blíží se slavnostní okamžik, kdy bude odhalena maketa Zimmermannovy sochy. Řeknu vám, jak to bylo od začátku. Hráli jsme v divadle v Liberci a přišel za námi chlapec, který se představil jako Petr Šuta, měl krabici a v níže má model sochy Járy Zimmermana. Když ji otevřel, tak kolega Weigl, náš výtvarník, řekl a to znamenalo, že se mu to líbí, ale pan Šuta, který tady stojí vedle mě, tento chlapec, řekl, to není všechno. A vytáhl z té krabice ještě poklop z mléčného skla. A říkal, já bych chtěl, aby ta socha byla pořád pod poklopem, protože v Jizerských horách bývá většinou mlha. A tato socha se jmenuje Jára Zimmerman v mlze. Teď jsme stáli před otázkou, kde tuto sochu instalovat. A řekli jsme si, kde jinde než v kraji Zimmermanova stáří a kde jinde než v Tanvaldu. Ale hledali jsme pak místo, kde by odolala vandalům, protože ten poklop lze snadno kamenem rozbít. Mám pravdu, Petře? Máte pravdu. No a s vstřícností pana starosty a všech ostatních se nám podařilo najít vhodné místo, a to je na balkóně kina Jas, kde je možno tu sochu i prosvětlit, takže Zimmerman bude krásně vidět i večer. A při té příležitosti přejmenujeme kino Jas na kino Jas Járy Zimmermana. To bych chtěl poprosit. A jak vidím, i tady máte z této události upřímnou lenost. Kdo se ovšem na to tváří kysele, je vídeňský profesor Erik Fiedler, který bohužel stále ještě žije, který všemu, co tady na území České republiky děláme, prostě hází klacky pod nohy. A nejradši by byl, kdyby Zimmerman byl vídeňák, ale jak víme, to se mu nedaří. A nedaří se mu ani překládat Zimmermanov dílo, protože neumí pořádně česky. A zjistili jsme nedávno, že neumí ani anglicky a tento jazyk dnes už ovládá kdekdo. Představte si, že Fiedler přeložil titul encyklopedie Who is Who jako vlak je vlak. Přikončíme tedy odhalení modelu sochy Jára Zimmermana v mlze. Vaši kotek mi napovídá, že jsem málo poděkoval Tanvaldu jako městu a jeho starostovi, panu Petru Polákovi. Tak činím. Model sochy budíš odhalen, Václave, trhni. Vy si možná říkáte, že z té sochy moc nevidíte, ale kdyby byl večer, viděli byste líp a teď vám musí stačit, když vám řeknu, že je překrásná. Vážení příznivci Járy Zimmermana, tato socha by měla být odhalena a nainstalována na Městské kino Jas, dneska Městské kino Jas, v příštím roce při této akci. Město Tanvald bude sbírat dary kohokoliv z vás na tuto sochu a tyto dary budete moct odevzdávat v našem infocentru, případně v Městském kině.
Každý dárce obdrží nádherný certifikát, jehož vzor je tady upevněn a první takový příspěvek můžete dát dnes. Je to takzvané dobrovolné vstupné a toto dobrovolné vstupné z toho dnešního dne bude použito rovněž na sochu Járy Cimrmana. Děkujeme. Na úplný závěr odhalování bych chtěl poděkovat Petru Šutovi, který je absolventem průmyslové školy v Jablonci, a to obor rytec, ano, že se mu ta socha tak povedla a vůbec, že měl tak výborný nápad. Petře, děkujeme.